letošního dubna, kdy vyhrál velmi silně obsazený memoriál Jaroslava Maška. Falco Hill tedy favoritem 1,8:1, za ním druhou sázkovou šancí 4,5:1. V tomto okamžiku byl 6. hlavní dostih dnešního programu, cena BBAG rovina první kategorie na 1600 metrů odstartován. Po startu jde do čela dostihu dvojce stáje Joko, jmenovitě tedy Mr. Dario Nice Tiger, na třetí pozici je tam Raimond, na čtvrtém místě následuje potom Smith & Wesson, dále se tam ale přes něj znějšku posunul také Vanderhorst, dále následuje uprostřed pole Falco Hill, favorit dostihu, za ním The Storm, Swakopmund a Vitulus na poslední pozici, 1200 metrů do cíle, koně nabíhají na konec protilehlé roviny a zamíří do Lahovického obluku. V čele se usadil stájový dvojblok, tedy Nice Tiger a Mr. Dario. Za nimi na třetí pozici teď Moonby River, na čtvrtém místě následuje Smith & Wesson, pátý je tam Raimond, dále následuje na šesté pozici Vanderhorst, za ním pak sedmý na bariéře favorizovaný Falco Hill, vedle něj Swakopmund, v zadní části pole The Storm a Vitulus. 800 metrů do cíle. V čele dostihu teď osamoceně, co se týká toho dvojbloku, už jen Mr. Dario, Nice Tiger se propadl, za mistrem Dario na druhé pozici Moonby River, kompaktní pole točí do cílové roviny. Posledních 600 metrů, v čele dostihu je v této chvíli Mr. Dario, na druhé pozici Moonby River, třetí středem dráhy Smith & Wesson, čtvrtý, za ním je tam favorit Falco Hill, dále podél bariéry se snaží Raimond a za ním ještě Nice Tiger, ale stále je to Mr. Dario na první pozici, na druhém místě teď se ukazuje Moonby River a v změjšku útočí právě favorit Falco Hill, nicméně už pouze 200 metrů do cíle, stále je to v čele Mr. Dario, přichází i Raimond s Moonby Riverem, Falco Hill z změjšku útočí a dostává se dopředu, ale Raimond má silnou koncovku. Raimond zdá se zvítězí, Raimond je první před Falco Hillem, třetí Moonby River, čtvrtý Mr. Dario a pátý je Smith & Wesson. Viděli jsme tedy dnešní 6. hlavní dostih, cenu BBAG a triumf zahraničního hosta, protože zatím neoficiálně se vítězem ceny BBAG stal kůň číslo 3 Raimond ze stáje OMS, sedl s jokejem Zdenkem Šmidou. Půl, 1, 1 a čtvrt, 2 a čtvrt, půl, 2 a půl, 4 a 1 a čtvrt délky. Čas